Jdem na tohle, startujem. Počkej, ne. Tak ještě ne. Ale tak počkej, tak už to jede. Ty vole, na to se, na to mrdej, počkej. No, takhle si jen tu fajfku. Takže, jako, co povíme, Ráďo? Takže dobrý den, pánové a dámy. Chtěl bych vám připomenout tento sváteční den, kdy jsme se tu sešli v hojném počtu ve 2 lidí. Sice jsme oba buzeranti, ale Ale nevadí. je to v pohodě. A proto Pochopili jste to, připravili jsme si pro vás pár otázek a jako bych to moderoval a Romča bude odpovídat a prostě. Takže Románku, tento sváteční den jsme si připravili a jaké ty z toho máš pocity a všechny tady ty názory, všechno nám No já mám pověz. pocity prostě, že dneska to bude jako fakt velký prostě, víte co? Prostě bude to fakt hodně velký prostě, hrozně moc lidí, jsme tady 2. Prostě dorazí určitě. A jako prostě dnešní noc, Bude ostrá, přesně tak. máte pravdu. Budeme hrozně moci užívat života a fakt jako rozjedem to ve velkým. Takže kdybyste někdo chtěli, tak je to after party, vyhul si prdel. A Přesně přijď k tak. nám. Vstup je za 20, ty vole. To vezmeš mámě, vole, v peněžence ani to nepoznají, jo. Já to vzal dědovi, to je v pohodě, hele. Fakt se to dá. No, Je nás tady mrtě. Fakt, tamhle DJ Antony už spinká, vole, Vítula malé. to se podá. Kuba tady není. Umejt